a pánové, přeji vám krásný den. Jsem Petr Bohuš a dovolte, abych na úvod dnešního rozboru vám poděkoval za sdílení, lajky, za finanční příspěvky na webové stránky Techniku a provoz Modrého jelena. Děkuji moc. Dnes se podíváme na počin RTVS, neboli Veřejnoprávní slovenské televize, která k výročí 30 let rozdělení Československa na dvě samostatné republiky, Českou a Slovenskou republiku, uspořádala debatu s panem prezidentem Václavem Klausem a premiérem Slovenské republiky Vladimírem Mečiarem. A to ve vile Tugendhat, kde v Brně, kde před 30 lety vedli spolu rozhovory o tom, jakým způsobem se dohodnou obě dvě země a rozdělí se. To byl krásný počin vidět oba dva pány po těch 30 letech spolu, po těch dramatických chvílích před těmi 30 lety a tím, jak to krásně dopadlo, že dnes žijeme vedle sebe jako sousedské státy v míru, že jsme se uměli rozdělit bez nějakého bratrovražedného boje, jak to dnes vidíme třeba na Ukrajině nebo i v mnoha jiných zemích světa, ale i Evropy, třeba v bývalé Jugoslávii. A jak můžeme žít dneska vedle sebe jako bratři a sestry v míru a respektu. Tento počin RTVS, Veřejnoprávní slovenské televize, byl ale první a jediný, který stojí za pochvalu, protože samotný obsah té debaty byl tragický. Moderátoři si zvolili konfrontační tón a vlastně i dramaturgie toho pořadu si zvolila konfrontační tón a namísto toho, aby sledovali ve vzpomínkách s těmito dvěma už více než 80letými pány v úctyhodném věku a jak bylo vidět i z té debaty, která trvala hodinu 20 minut, tak jak umějí o těch věcech i dnes krásně v tom věku s odstupem přemýšlet a inspirovat nás i pro další chvíle a do budoucna, kdyby nás někdy čekaly nějaké podobné situace. Co se z toho dá vyvodit? Jaká poučení, jak se mohou ty státy dohodnout na vzájemné komunikaci, na vzájemných dohodách, aniž by třeba byla prolita krev. To si myslím, že jsme, a pánové to tam i říkají, ukázkou pro celý svět dodnes. Moderátoři a dramaturgie však zvolila takový konfrontační tón, jako by chtěla prokázat oběma pánům, že to, že jsme se rozdělili, byla chyba a že se tito dva pánové na tom podíleli. Jako kdyby si ti moderátoři a dramaturgie ani neuvědomovala ty historické souvislosti, že v podstatě to rozdělení Československa byl důsledkem mnoha a mnoha i předchozích let, i toho vývoje po roku 89 a v podstatě ti pánové už jenom se snažili míru milovně naplnit to, co bylo nezvratné. Slovenská televize natočila hodinu 20 minut a my si z té hodiny 20 minut pustíme pouhých 8 minut a ty si zkusíme rozebrat. Je to velká ostuda, co se stalo v závěru té debaty a my si pustíme těch posledních 8 minut z té debaty, kdy ta debata vygradovala tak, že oba dva pánové se zvedli, naštvali se a odešli. Bylo to nedůstojné a o to nedůstojnější je, že teď koluje na YouTube záznam té debaty, který je sestříhaný. Těch posledních 8 minut té debaty je vystřihnutý a ta debata koluje pouze ve formě hodiny a 12 minut, kde těch úplně nejostřejších 8 minut konfrontačních mezi moderátory a oběma hosty, kde ta konfrontace graduje. Tak to tam prostě není, to si můžete na YouTube díky nějakým
nadšencům dohledat samostatně. Tak si to teď pustíme. To povedal pán Václav Havel, pán prezident na Pražskom hrade, keď tam spolu boli. A pán Havel vtedy vyzdvihol úlohu Československa aj v tom, že to bol múdry projekt, lebo z jeho pohľadu nás, teda vás Čechov, aj nás Slovákov, chránil pred určitými rizikami. On to pomenoval tak, že nás pred Nemcami, vás pred Maďarmi, bolo to trošku odľahčené. Že čo si myslíte o tom, že teraz, keď nie sme v jednom štáte, či nie sme zraniteľnejší? Celou dobu tady říkali a už přetahujeme minuty, nemá smyslu. Já nevidím důvod citovat pořád pana Mikloška, prostě, kde jste ho vzala jako autoritu něčeho pro mě. Autoritou není, kdybyste se ptala na podstatu problému, ano, ale proč citujete? To je strach. Strach říci svůj názor, schovávání se za nějakou autoritu, to je zbabělý postoj, tak se já myslím jednat nedá. Nevím, co chcete docílit pokračováním tohoto hovoru. Já myslím, že my s panem premiérem poděkujeme a řekneme, že jsme velmi rádi z toho, že jste nám tuhle tu šanci umožnili. Já jsem před 5 lety umožnil. Všiml jsem si takové drobnosti v průběhu celé té debaty, kdy oba moderátoři, oba pány hosty, pana prezidenta Klause i pana premiéra Mečiara, titulovali pouze jako pane Klausi, pane Mečiare. Což se mně zdá v té souvislosti, a nejenom v té souvislosti, jako ke 30 letům výročí rozdělení republiky nevhodné, a jako kdyby i prozrazující jakési vnitřní postoje těch moderátorů, protože jsem si všiml u paní moderátorky, že když mluvila o panu Havlovi, mohli jste to tady vidět i na tom počátku, když ho zmiňovala, tak se opravila a řekla nejenom pan Havel, ale řekla pan prezident Havel. Ale podobné pojmenování u pana Klause už najít neuměla. Stejně tak u pana Mečara jako premiéra. Pěkná poznámka pana prezidenta Klause, že je zbabilost schovávat se za autoritu, jako kdyby člověk se bál nebo nechtěl vyslovit ten názor, jak uvidíte i později, se několikrát se moderátoři ohradí tím, tu vůli svou, že chtějí pokračovat v té debatě, zdůvodní tím, že chtějí pokládat divácké dotazy. Jako kdyby v průběhu té hodinové debaty, kterou měli určenou, neměli dostatek odvahy a invence postavit si samostatný svůj scénář, když mají jenom hodinu času, ale vymlouvají se namísto toho na nějaké divácké dotazy, pokládané ne dokonce v průběhu té živé diskuze. To znamená, že ani ti moderátoři, ani dramaturgie dopředu nemůže vědět, jaké ty dotazy budou a zdali zapadnou do konceptu toho pořadu, který má pouze hodinu, čili nemůžeme plýtvat časem. A v podstatě, jako bychom se i vymlouvali na ty divácké dotazy, jako kdybychom se báli říct, že my máme nějaké dotazy, jako ta dramaturgie a moderátoři, za kterými si stojíme, jsme zvídaví a ptáme se. Tak se vymlouváme na to, že máme nějaké divácké dotazy, které chceme těm osobnostem položit. Takže jak pan prezident Klaus viděl zbabilost schovávat se za autoritu, tak já k tomu připodotýkám, že je i zbabilost se schovávat za divácké ohlasy. Divácká otázka zní, že ak vy to máte dopředu ty otázky nereflektují, co všechno jsme vám tady řekli. Čili to jsou předem napsané otázky, které vůbec neberou v úvahu to, co jste tady slyšeli. A to je pro nás ponižující na takovou předem připravenou tahák, který jste si předem připravil. Ty diváci byli vyzvaní po tyto dny, ale i teraz aktuálně stále můžu písat. Čiže všetky jsou naozaj divácké otázky. A tá otázka znie, že či existovala nejaká možnosť, a teraz hovoríte, že tie vzťahy sú vynikajúce medzi Českom a Slovenskom, či by tie vzťahy mohli byť také aj v rámci ešte toho spoločného štátu. A to aj napríklad kvôli tomu, že v prostredí strednej a východnej Európy ste dochádzalo k rozpadu zložených štátov a napríklad na západ od nás veľa zložených štátov zostalo pohromady. Nerozpadali sa.
Jo, vidíte tady jakoby další svědectví toho, jak kdyby ti moderátoři v průběhu, poslechněte si celou tu debatu, najděte si ji, pak si poslechněte i těch 8 minut. Je to opravdu zajímavé, jak kdyby ti moderátoři opravdu neposlouchali oba pány v tom, co říkají a zdůrazňují, že v podstatě to, že oni se uměli dohodnout v té vile Tugendhat na tom rozdělení, bylo už jenom důsledkem vývoje mnohaletého předchozího našeho společného soužití. A neustále se vraceli jako kdyby k té své dogmatické myšlence, té svojí vlastní představě toho, že bychom měli snad být pospolu a k tomu, že snad jako oba dva pánové zavinili to, že jsme se měli rozdělit. Čili v podstatě to viděli tak, jako kdyby ideologicky, namísto toho, aby pátrali a rozkrývali ten um obou těch pánů, jak se jim povedlo to, co se jim povedlo, to mírumilovné rozdělení obou republik nebo jedné republiky na dvě samostatné republiky. Časek, který byl vtedy aktuální. Tak například Velká Británie zostala, no, Španělsko, Taliansko. Když si nám dáváte Velkou Británii za příklad, tak to jako já se vždycky směju. U nás se nikdy nestřílelo, jako se střílelo v Severním Irsku a tak dále. My jsme nikdy nezatíkali předsedu vlády, jako zatýká španělská federální vláda katalánského a tak dále. Ne, tyhle příklady, prosím vás, radši neříkejte. Ty jsou výsměchem a tak dále. Ale jako nevidím sebemenší důvod k tomhle pokračovat, že všechny tyhle otázky vám už odpověděli. Museli jsme začít znova říkat to, co tady už hodinu říkáme. Já fakt si myslím, že já jsem byl pozván na hodinovou debatu a už je to hodina až teď. Tak ale dovolíte, já se len pýtám na tu aktualitu, víte, lebo to reflektujeme aj v současnosti, vzhledem na to dianie, které máme teraz, preto jsem citovala toho pana Mikloška, lebo chcem vidět vaše aktuálne postoje k tomu, že ako sa podarilo naplniť a stále naplňať tú štátnosť, ako sme si poradili v tých prvých rokoch a ako si vieme poradiť teraz, pán Mečer. Na samostatnou dvouhodinovou debatu prostě. No, jestli jsme my dva spokojeni s tím, co se děje, pan premiér na Slovensku a já v Čechách, tak já musím říct, že totálně nespokojen. Pan premiér. Povím vám to velmi krátko. Bylo třeba postavit slovenský štát. Ako štát vybudovat instituce, zabezpečit mechanizmy, obnovit rast, protože my jsme měli pokles minus 8, prešli jsme k rastu. 8 byla vyvolávána vnútropolitická kríza, cieľom vymeniť prísedu vlády, znovu sme vyhrali voľby, znovu sa vrátili k tomu, že teraz pokračovalo. Tí ľudia, ktorí majú vaše razenie, vaše otázok, nezmierili sa nikdy s politickou porážkou, ktorú sami zavinili. Sami zavinili, sami urobili a hľadajú ospravedlenie pre svoje zlyhania. Pokiaľ ide o Slovenskú republiku, išli sme hore, hovorilo sa, bude zdáš podkarpatský tiger, dneska sme bruselské mača. To znamená vo všetkých ukazovateľov, ktoré sú rozhodujúce pre vývoj Slovenska posledný alebo medzi poslednými trami v Európe. I za cenu straty mnohých životov, straty perspektívy vývoja, neistoty, ktorú tento stav vyvoláva. A čo je dneska na Slovensku problém? Nie osobnosti, ktorá by po mojom poučení povedala, dávam hlavu do komuta, idem bojovať za všetkých, nech sa deje vôľa Božia, ideme tento zápas zviesť. Všetci sú nespokojní, ale nikto nie do takej miery, aby v tejto vôľe spokojnosti vyriešil. Pán Mečiar, mali sme aj temné časy. Ja to sa vás musím opýtať, ale patrí to do tej reflexie, ne, pán Klaus. Nefáci, vy ste nás na hodinovou debatu už pozvali. Už končíme, ale na to sa... Už máte pořád předem připravených x otázek, které neposlouchali, co jsme vám říkali tady tyhle. Nezlobte se, ale pre nás jsou cenné vaše názory, pán Klaus, to budeme otázky. My nemáme ten zájem. Dobre, keď dovolíte, tak poslednú otázku. Ne, pánu, to už jste řekla 10krát poslední otázku. Ne, já jsem to ještě nepovedala. Puste si ten svůj pořád. Keď se rozlučíme, pán Klaus, naozaj dovolte, aby som to ukončila důstojně s pánom Mečiarom. Ak nechcete rukovat s pánom Klausem, nemám tu čo robiť. Ale chceme, samozřejmě, no tak ale my jsme tu... Mně je skoro do pláče, jaká je to ostuda. Jak se tam ta paní moderátorka začala dohadovat jako trhovkyně. Ale počkejte, ještě vydržte, však to dokončíme. Vůbec nereflektovala vývoj té debaty. Jako kdyby vůbec neposlouchala, co ti dva pánové říkají.
A musím ocenit pana premiéra Mečera, ale vlastně oba dva pány, jak oni drželi při sobě. Když si pustíte celou tu debatu, tak uvidíte, že dva chlapi, dneska 80-letí pánové, kteří se vlastně před tou vilou Tugendhat, před těmi 30 lety, oni to tam říkají v tom rozhovoru, vlastně vůbec neznali. Uměli se dohodnout, uměli se domluvit, uměli dojednat to, co nám dojednali, a dohodnout nepříjemné věci a jakou mají i dnes, i po těch 30 letech k sobě úctu, i když každý z nich je jiný charakterově, osobnostně, tak jakou mají k sobě úctu, jakou mají soudržnost. Na rozdíl zjevné nekolegiality a nerespektu u těch moderátorů, kteří v podstatě tím svým konfrontačním tónem jenom rozdělují společnost jako ve výsledku nic jiného tím svým postojem angažovaným té a svojí aktivistické žurnalistiky nedělají. Na to je třeba také upozornit, že my tady jsme svědky aktivistické žurnalistiky neboli manipulace, která se nám snaží vnutit svůj vlastní pohled z jejich pozice, ideologii namísto zkoumání toho, jak ti dva pánové docílili toho mírového dialogu v době, kdy byly dramatické události i v Evropě, i v Rusku a vlastně na celém světě. Nejenom zmínil tam někdo, že pan Mečiar, myslím, že nejenom osobnosti, že chybějí mezi politiky, ale já dodávám, že chybějí i mezi novináři. To člověk dneska v těch mainstreamových médiích jako těžko pohledat nějakou osobnost. Ale divákov, že sa bude Gembický a Leško vyjadrovať ku tomu. A dohaduje sa pani moderátorka a dohaduje. Nech robia ďalej. Sú to tie otázky, ktoré nám teraz kladiete. Tá istá skupina to isté reprodukuje na mediálnej scéne a život je o úplne niečom inom. A to k tomu niečom inému sme sa nedostali. Pane Čiar, tak tá posledná otázka, keď dovolíte, a potom sa naozaj dôstojne rozlúčime. Lebo to do toho patrí, viete, lebo nás pozerajú ľudia a ja sa to nepýtam v zlom. My sa v dobrom pýtajme, aby ste to mohli vysvetliť, aby ste mohli dať za tým povesť. Ona prostě za každou cenu musí mít pravdu, musí být po jejím. Ona musí mít poslední slovo. To je něco neuvěřitelného. Protože nevím, kdy se najednou takto stretneme. Není možné vysvětlovat něco hluchým a slepým. Jo. A zdá se, že vy neposloucháte naše odpovědi. Ale musím se opýtat pana Mečiara poslední otázku. Já poslouchám. Víte, ale my se musíme pýtat za občanou. Ne, vy neposloucháte, jsme vám to všechno už odpověděli. Dobře, ale prepačte, jedna otázka. Pán Mečiar, keď som hovorila o tom temnom období, trhovkyne, to neboli len tí domáci kritici, ktorých ste sa trošku dotkli, ale napríklad niekdajšia ministerka zahraničných vecí Madeleine Albrightová nás tedy označila za čiernu dieru v Európe a tak ďalej. Dokonca tú pozvánku do Európskej únie, na to sme dostali neskôr. Ako sa pozeráte na toto obdobie? Ako na veľký úspech. Stačí vám to? Úspech bol to, že sme sa skoro nedostali do tej Európskej únie? Cože jste se skoro nedostali? No nedostali jsme se tam hněď, nedostali jsme pozvánku v tom tej prvej... Prosím vás, nevyprávajte hlúposti. Kto bol prijatý skore jako Slovensko? Dobre, ale boli tu tie demarše, pamätáte si na to? Aké demarše, čo mi to za hlúposti vyprávate? Dobre. Nedostali jste se do Evropské unie? Dostali jsme se, ale nie... Ne, tak, ale boli okolo toho pomohli. Že jste se skoro nedostali do Evropské unie. Ne, přestaňme si dělat legraci, my fakt děkujeme pěkně. Děkujeme velmi pěkně někdejšímu předsedovi vlády České republiky, někdejšímu prezidentovi, panu Václavu Klausovi, a někdejšímu viacnásobnému, trojnásobnému bývalému premiérovi, panovi Vladimirovi Mečiarovi. Děkujeme. Dovidíte, a prosím vás, už se přehledte na reálný život Slovenska, nie na tyto vaše mediální dokumenty. Děkujeme pěkně. Mohl by být vrchol kariéry dělat takový rozhovor. A taková hanba to je. Jak jsem říkal, moderátorka musí mít pravdu. Krásná reakce byla pana premiéra Mečiara. Život je o něčem jiném. Že ti novináři vytvářejí tu virtuální realitu. Že se tváří, že bylo úplně něco jiného, nebo že je něco úplně jiného, než to, co je doopravdy. Na závěr shrnu to výborný nápad, že pozvali veřejnoprávní slovenská televize
pana prezidenta Klause a pana premiéra Mečiara do vily Tugendhat v Brně, kde před 30 lety domlouvali rozdělení republiky. Výborný počin. Mohla to být krásná památka, vzpomínka, zápis u obou 80-letých pánů, aby se vyjadřovali k tomu po těch 30 letech. A nakonec to skončilo takovou hanbou, že ti moderátoři ty oba pány neposlouchali, nevyvozovali z toho žádné závěry, debatu neposouvali nikam dopředu. Naopak ji brzdili, že se vraceli pořád k tomu stále svému dogmatickému pohledu, jim nějakým způsobem prokázat, že jsme se rozdělovat neměli a že je to jejich chyba. Bez ohledu na to, jestli jsou dneska diskuze o tom, že si to rozdělení proběhlo nebo neproběhlo bez referenda, tudíž je nebo není platné, neoddiskutovatelné je, že žijeme po celou dobu vedle sebe jako dva bratrské národy v míru. To je to nejpodstatnější. Já vám na závěr děkuji tohoto rozboru. Děkuji vám za sdílení, za lajky, za pokud můžete i poslat případně nějaké finanční příspěvky. Budeme s Modrým Jelenem rádi na webové stránky, na provoz, na techniku, abychom mohli splácet tu naši investici pro to, abychom mohli pro vás vysílat, natáčet a rozebírat tyto informace. A jak na závěr mi dovolte říct, jak říká klasik, hloupé ucho neslyší, když se mluví moudře. William Shakespeare, Hamlet.